Tento pořad a růst vousů podporuje Biviromance Only. Dnes k nám do barbershopu zavítal profesionální jezdec ve freestylovém lyžování Daniel Hanka. Dane, ahoj. Dobrý den. Dane, dneska jsi jeden z nejlepších vůbec jakoby riderů na lyžích v České republice, cestuješ po světě, spolupracuješ se společností Monster, těch věcí je tam poměrně dost, ale mě úplně zajímá to první, jak jsi se vůbec dostal k lyžování. To bylo, když jsem byl hodně malý a vlastně můj táta byl závodní lyžař, takže vlastně tomu lyžování to bylo vždycky blízko, protože samozřejmě jakmile jsem byl v nějakém věku, kdy jsem se byl asi schopný držet na nohou, tak mě prostě vzal na hory, převázal mě na špagát k sobě a prostě jsem měl tvrdou školu, abych se naučil lyžovat. Mm-hmm. To se mi povedlo za nějakou dobu. A takže jsme jezdili vlastně vždycky v zimě jenom tady nahoře, já jsem vlastně nikdy nebyl v Alpách předtím. A vlastně k tomu freeskatingu jsem se dostal skrz brusle, protože jsem jezdil ještě dřív snad, než jsem jezdil na lyžích, tak už jsem jako jezdil na bruslích. Ono to je i hodně podobný s těma bruslema, že jo? Jo, je to vlastně ve výsledku skoro to samý úplně. Mm-hmm. A pak prostě protože v zimě je trošku oprus jezdit na bruslích, protože je zima prostě. A jezdil jsem nahoře, tak mě vlastně došlo, jako že můžu dělat prostě stejný vlastně griby třeba ve vzduchu. A tak nějak se mi to celý prolnulo, až se to takhle celý převáželo vlastně k těm lyžím. Ale jinak jsem chtěl vždycky být jako profesionální bruslař. Ale v té době, když ty jsi jakoby začínal, tak v Čechách nebyly moc na sjezdovkách snowparky, tak to bylo asi složitější to trénování, ne? Jo, to jako ani nebylo vyloženě trénování, já jsem to jako vůbec nebral jako nějaký trénování a prostě jsem jako si hledal, vždycky mě strašně bavilo kravit okolo sjezdovek prostě a v různých takových těch cestičkách mezi stromama a všechny tyhle a jako všechny boule a všechny muldy a takový ty, nevím, skákat třeba přes ty cesty, co jdou po vrstevnici a tedy. Mm-hmm. Takže to jako by byl můj snowpark v uvozovkách a když někde něco bylo, tak jsem kravil tam. A pak, když jsem mobil třeba nějaký bedny nebo zábradlí, tak to jsem okamžitě musel samozřejmě to hoblovat. A vždycky jsem dostal do držky od táty za to. A vždycky mi vzal lyže a nechal je přebrousit, protože jak byl závodní lyžař, tak pro něj, že hrany prostě byl svatý grál. A já jsem je vždycky dojebal prostě na railech a vždycky jsem dostal na budku a vždycky je odvez přebrousit. Takže tu jizvu, co máš na obličeji od táty? Ne, to se mi stalo ani nevím kdy, ale bylo to ve Špindlu v průseku a dělal jsem úplně jednoduchou 360, už to bylo na jaře a dopadl jsem úplně v pohodě a najednou prostě asi jak byl měkký sníh nebo něco prostě, tak mi ta lyže vypla z levý nohy. A takhle se rozrotovala, takhle mi přejela jakoby přes ksicht, prostě jsem dostal takový káočko. To je zajímavý. Dana, já nerozumím poměrně takový jedné věci, přece jenom u nás v Čechách toho sněhu moc není. Mm-hmm. A ty máš takovej obor, nebo v podstatě jezdíš takovej obor, pochopil bych to, kdyby byl třeba Rakušák a žil si třeba někde v Tyrolech nebo něco takového. Mm-hmm. Ale když bych já třeba dneska chtěl začít jakoby s freestylovým lyžování, tak asi musím jezdit často do zahraničí, abych trénoval, protože tady toho sněhu už ani v té zimě moc není. To je pravda. Předtím ho bylo víc, to za prvý, a za druhý vlastně já jsem z Hradce Králové a vlastně můj domovský rezort je Deštné v Orlických horách, kam jsem jezdil docela často, protože to je třeba 50 minut z Hradce zhruba a jako vlastně vy vyloženě nepotřebujete jako nějak moc úplně jako mega hory na to, jako abyste fakt jezdili. Mm-hmm. Že stačí jako pracovat vlastně s tím, co vy máte, což vlastně byl můj případ, protože já jsem nikdy nikam jako vlastně nejezdil, jako do Alp nebo tak. A vlastně jsem furt jezdil do té Deštní, kde byly prostě malinký jako překážky, když už tam něco bylo a tak. Tehda. A tam vlastně se vyvinulo i to, co vlastně jako díky čemu vlastně jsem teďka jako nějakým způsobem úspěšnej, dá se to tak říct. Protože prostě se jakoby umím pracovat s tím, co mám. Mm-hmm. Ale pak samozřejmě, když už jako chcete, nebo když už to je o tom, jako, že byste chtěli jít někam jako na nějakou světovější scénu v uvozovkách, nebo jako X Games. například, nebo prostě jakoby jezdit fakt závody, prostě třeba světový poháry a tak už je to o tom, jako, že fakt musíte jít do zahraničí a mrskat na velkých skocích, kde prostě jako v dobrých snowparcích s dobrýma překážkama, protože jinak jako se vlastně na ty slopestyleové tratě nebo na Big Air vlastně připravíš. Dá se třeba i hodně připravovat tady v Čechách v nějakých těch molitanových jámách? Je to tady vůbec?
To je zajímavá otázka. Teď jedna skořela zrovna Molitanová jáma, ale tam to předělávali a na ten skok udělali malý rozjezd stejně, takže já nevím, asi ne. Jakože něco tady máme, dá se skákat do vody, ale spíš jako když to srovnám jako s jinýma zeměma, tak jsme na tom fakt bídně. Jako. A když už se něco postaví, tak to je vždycky špatný. Jako. Nechci být deprese a darkness, ale většinou prostě ten skok je špatný, malej, nebo ten Molitan prostě není z takových kostek, prostě, který jsou fakt bezpečný, protože ty jsou docela drahý, ten materiál. A nebo třeba není rozjezd pak na to právě, takže vlastně i když to je všechno ostatní dobrý, tak vy vlastně nemáte jako šanci se tam na to rozjet a pořádně jako mít pořádný airtime, aby se dali trénovat jako ty velký těžký triky. Ono to je asi hodně o tom jakoby nemít strach, protože já si nedovedu představit, že teďko si řeknu tak, já budu lyžař jako ty, Danieli, jedeme spolu na hory, teď tam prostě bude ten obrovský skok, ten Big Air. A já když jsem na tom životě jakoby nebyl, tak přece tam musím jet a musím to zkusit, ne? Ale z 99 nebo ze 100% si téměř každý nováček musí rozbít ústa. Jo, i profíci se rozbíjí ústa. To je celkem běžný, to k tomu patří. Ale většinou to je tak, jakoby každý si představí hnedka ty 25-metrový skoky a ty šílený triky, ale já jsem taky neuměl, že jo, dřív. Takže tam jako se dojde normálně postupnou cestou, prostě já samozřejmě mám strach a strach je naopak vlastně tvůj kámoš v ježdění, ale musíš s ním umět pracovat. Protože když nebudeš mít strach, tak se zabiješ ve výsledku, jako dřív nebo později to přijde. Díky. Ale většinou se tady jakoby dojde postupně, že prostě ne, jakože OK, já začnu lyžovat, hele, 25-metrový kicker, boží. Ale většinou to je prostě, že se právě začne na nějakých muldičkách a právě ten strach vám to jako výsledku ani nedovolí, že jo, prostě, protože tak jako když se rozjíždíte na ten obří kicker, tak to před váma prostě takhle roste, ten odraz a to je takový strašidelný moment docela. No ale pak jdete prostě jakoby z malých překážek, z malých skůčků a najednou, když už se cítíte dobře a comfy, tak to je jakoby vejš a dál a pak se tahle jako nabaluje jako prostě taková koule, sněhová teda. Na YouTube jsem viděl tvoje videa, kde vlastně lítáš vzduchem téměř takřka jako pták a já když to vidím právě jako like, jakoby, že vidím ten záběr na ten kopec, nikde úplně nahoře vidím takhle malýho Dana, jak jakoby letí, tak mě zajímá, co se ti honí hlavou, když jsi třeba 20 metrů ve vzduchu. Jak kdy, třeba když se mi něco nepovede, tak jsem docela známý tím, že jako hodně mluvím ve vzduchu a nadávám. Jo, no. Že pozor, utečte, spíš prostě, anebo si to jako vyčítám, prostě jako, že nevím, když třeba nechytnu jako grab nebo něco takového, tak prostě ne, do hajzlu, proč a různý prostoje, tak to docela baví lidi, protože je to docela slyšet. A když něco jako je úplně špatně, tak většinou jako to je, že jo, panika, záplach, protože vím, jako, že se asi rozsekám. To se mi stalo teďka před 3 rokama s rukou právě na Štubaji. A nebo že je to boží. Že prostě vlastně největší záplava skvělých hormonů. Dobře. Kdy přišel ten moment, kdy jsi cítil, že se lyžováním začne živit? Já vlastně, to je docela zvláštní, protože já jsem jako to nejdřív chtěl s těma bruslema a pak se mi to pomalu přelejvalo jako na lyže. Ale jako, že samozřejmě jsem chodil do školy a tak, ale vlastně nikdy mě v té škole vlastně nic nebavilo, štvaly mě prostě ty autority a to, že musím dělat zbytečné věci, které prostě mě jako nebaví a že to je jenom z principu, že musím prostě. A vždycky jsem prostě věnoval strašného času vlastně všechen svůj volný čas jako běžděním, ať na bruslích nebo na lyžích. Ale nikdy mě nenapadlo, že to je vlastně reálný, jako být profesionál vlastně a jako mít z toho peníze tak, abych mohl jako existovat. A tehdy, že ještě nebyly social media, prostě bylo to jako všechno takový složitější, že vlastně být profík znamenalo být ve full time movie, kterou se vydalo jednou za rok prostě a to byly pro nás, jo, modly. Takže já jsem vlastně jako nikdy to vlastně, nebo vždycky jsem to měl jako target, ale nikdy jsem vlastně nepřemýšlel nad tím, že by se to fakt mohlo stát. A asi tím, že vlastně jsem se jako nepřipouštěl žádnou jako jinou vlastně alternativu, jako že bych prostě třeba, nevím, měl hotel nebo já nevím co jsem plánoval s mým studiem vlastně dělat, tak prostě se mi to stalo, že se mi to takhle nějak rozseklo. Prostě najednou jsem, myslím, že to dokonce i vím, kdy bylo, jako nějaký milník, když bych teda měl říct, že nějaký byl, tak to bylo, když jsme byli ve Valsenále s Separation Crew a natáčeli jsme vlastně pokračování takového českého videa.
A tam jsme natočili nějakých pár triků zrovna a poslali jsme to do Faction Skis, jakoby do centrály. Co na to říká, jako že bych za ně chtěl jezdit. A nějakým zázrakem prostě jsem se dostal jako do evropského týmu, vlastně, nebo přímo jakoby k té značce, ne pod žádnou distribuci nebo tak. A kde jsem dostal první 2 roky prostě jenom nějaký 2 páry nebo 1 pár lyží prostě, až najednou mi prostě napsali, že teda jako mi dají 3000 € na rok a to byl vlastně můj první jako finanční počin z mýho ježdění. A tam, takže jakoby tady ten moment prostě se to převelelo, tím pádem jsem mohl víc jezdit a navíc oni natáčejí takový webizody, který se jmenuje VR The Faction Collective, kde svolají vlastně celý tým a a natáčí se a to bylo jakoby tam, to mi dalo hodně fame a nebo scéně to dalo nějaký povědomí vlastně o mně, protože jsem byl vidět s těma největšíma jménama, do kterých jakoby, nebo o kterých jsem předtím jenom jsem na ně koukal na videa a byl jsem z toho úplně hotový, že vlastně jsem ve stejném týmu a najednou jsme měli na stejný shooting prostě a bavit se s nimi a tak, takže to bylo asi ono. Jako první Čech si se stal součástí Freesky filmu, jaký to byl pocit? To byl taky jeden řádek, nevím, bucket listu, být ve full-time movie. Vždycky jsem chtěl být ve full-time movie od Level 1 Production, protože teď dělají jakoby vlastně nejdíl freeskingový videa a dělají to takovou formou, která se mi fakt líbí. Jsou vlastně jaký nejvíc kórový a prostě každý zná Level 1 v lyžování. Ale vlastně nakonec jsem byl ve filmu od právě Faction Skis, protože už přestali jsme natáčet ty webizody a chtěli jsme to posunout někam jinam, takže prostě vymysleli to, že uděláme full-time movie a jmenuje se to This is Home. A to je ono. A tam právě byli jsme natáčet urban segment ve Finsku, Antiho, Olili. A pak, co je můj jako super, z čeho mám fakt radost, takže jsme byli natáčet u mě doma, takže v Deštným, kde jsme postavili takovou special překážku, skok s různýma railama, abyste dalo jezdit jakoby z různých stran. A kde byl právě Antio, Lila, Alex Hall, a Erik Sateroy a ještě Julia Tano a Sara. Teda Matilda, pardon. Takže jako vlastně natáčení takového velkého filmu, kde prostě jezdí Kandítovek, což je největší prostě legenda a všichni ostatní vlastně, kteří tam jsou vlastně v Deštném, kde bylo všude zelená tráva, jenom taková slzička prostě sněhu a naproti na kopci se pasou koně, tak to nikdo jako vlastně tam nepochopil, je to strašně vtipný, že takovýhle mini resort, který prostě vlastně vychází brutálně vstříc jako nám, jako lyžařům, tak se objevil vlastně v takovémhle velkém filmu, který prostě měl jako velkou vibraci v tom světě jako lyžování. Byl jsi hodně blízko olympiádě, co se stalo, proč jsi nejel? Jo, vlastně to jsem ani nedořekl, že když byl ten shooting vlastně v té Deštný, tak jako 2 dny předtím jsem mimochodem taky dostal pozvánku na Nine Nights, což je obrovský event na lyžích, kam dostávají lidi pozvánky a jinak se tam jako nejde dostat. A asi den předtím, nebo den potom, co jsem potvrdil tu pozvánku a 2 dny předtím, co jsem měl jet ke mně do Deštní natáčet to video, tak jsem si urval koleno. Mm-hmm. Takže tím pro mě vlastně zasla sezóna tehdy. A s tou olympiádou, tam jsem se snažil dostat vlastně 2krát. A jednou jsem nahintrujel z ledovce dolů podzemní ježdění a když jsem byl asi 100 metrů před lanovkou, tak jsem tahle brzdil takový ledový plotně úplně. Řízla se mi přední hrana, hodil jsem takhle granát a zlomil jsem si takhle kost v rameni. Yeah. Takže to bylo docela vtipný, jako, nebo stupidní, že jo, ale prostě shit happens. A druhý to bylo... To jsem vlastně jako jezdil svěťáky, ale ta konkurence jako je tam tak obrovská, prostě, že jsem musel mít velkou kliku, aby se mi jako něco fakt povedlo, abych se jako dostal do těch bodovaných pozic, což je do 30. místa. A to se mi nepovedlo, protože jsem měl jak smůlu, něco jsem já jako pokazil samozřejmě. A pak tam proběhly nějaký šachování jakoby vlastně s A reprezentací, že vlastně já jsem byl odvolaný a přišel tam místo mě někdo jiný a tak já tam to bych nerad rozebíral tady, ale prostě jako si ty věci nějak nesedly ve výsledku a právě tím pádem jsem nejel vlastně na světový pohár
nevím, to bylo asi nějaký finále mistrovství světa někde ve Španělsku a jel jsem na Slush Cup do Andory, kde vlastně jsem ve hře jako o 3. místo, tak jsem si právě dojebal to koleno. Takže vlastně tenhle schod, nebo tahle schoda událostí, nebo jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje? Souhrn událostí nebo schoda událostí? No to je jedno. Prostě tady tyhle události vedly k tomu, že vlastně jsem si dojebal nohu a shodou okolností vlastně Šimba, který byl místo mě na tom závodě, tak tam byly strašný blbý počasí, že byl vítr a tak si myslím, že si tam zlomil klíční kost právě. Takže to byl takový nešťastný jakoby závěr sezóny pro nás, pro Českou republiku. Dane, řekni mi, co plánuješ do budoucna? Takže teďka na sezónu mám vlastně v plánu nový projekt, který ještě neprozradím, jak se jmenuje, ale budou to taky videa, bude to samozřejmě zježdění a bude to trošku jiný formát než Smelly Socks, co jsem měl v epizody předtím, kde bylo fakt vyloženě jenom ježdění, prostě trik a rock'n'roll. Tak tohle bude vlastně skoro stejný duch, ale nebude to jenom o tricích, bude to i něco jako z nějakého lifestylu, něco cestování a taky hodně ježdění a bude to podle mě docela zajímavý, takže to bych doporučoval sledovat. Docela dost jsem do toho investoval jak mozek, tak čas a i nějaký peníze, takže doufám, že to bude v klidu. Jsem rozhodně z toho docela nadšený a je to zase jako super nový motor pro mě, jakože to fakt chce dělat, takže jo. Dané, závěrem, prosím tě, řekni mi, jak máš velkou nohu? To nevím. Mám velkou nohu. US 9. Jo, tak to ti bude, tak počkej, já pro tebe něco mám, to ti bude. Ona v nich je veliká síla v těch botech. Oni nebyli moc drahý, stáli 49 korun, ale to není to hlavní. I ski, jo, tady jsou nějaký, no jasný. To je hustý model. To jsou závodní, to mají ty. V těch lyžích je strašná síla. Dobře se o ně starej, teď jsou tvoje. A já věřím, že ti pomůžou k tomu, aby si se dostal na olympiádu. No, děkuji. Dane, jsem rád, že jsi přišel. Já jsem rád za pozvání. Bylo to s tebou fajn a držím palce, ať to jezdí a hlavně ať skáčou pořádně. Děkuji. Tento pořad a růst vousů podporuje Biviromens Only.